Ahoj, dnes mám pro vás recept na zlaté bramboráky. Budete potřebovat bio řepkový olej. A těsto si uděláme. Použijeme kilo zlatých brambor domácích. 300 gramů šunky nejvyšší kvality nastrouháme na hrubo, aby křupala. 2 mrkvičky. Potom zelená řasa wakame. Wake me z Japonska. Sůl. Samozřejmě mořská nebo himalajská, 5 vajec, 2 hrnky polohrubé mouky, 2 mrkvičky a já vždycky dávám ještě na zjemnění hrnek ovesných vloček a trošku mléka. Ovesné vločky nemám, takže to stačí. Pečeme krásně takhle do křupava, do zlatova. Už mi tady pomáhá sestřenice, takže ona to usmaží. A udělali jsme spolu tohleto těsto, je to takový rodinný recept. Takže mořská řasa, nebo medvědí česnek, kilo zlatých brambor, 300 gramů šunky nejvyšší kvality nastrouhat na hrubo, mořská japonská řasa wake me, sůl, pepř, 5 vajec a samozřejmě ještě trošku mléka, 2 mrkvičky a polohrubou mouku, vždycky polohrubou. Dobrou chuť.